Tak tady stojím v Chrudimi v Hliníkách. Přiznám se hned na první dobrou, že jsem to tady vůbec nemohl poznat. Tady vedla cesta nahoru. Tam, jak jsou vzadu ty teplovodní trubky, tak tam vlastně byl kraj pole. No a tady měl děda jedno ze zbylých polí, kterému komunisti nechali jako záhumenku. Teď tady stojí dům, vidím, se zahrádkou. No a tady chodil děda vorat. A já jsem mu tady nosil meltu v konvičce. To ještě mu nechali koně. Takže tím koněm tady jezdil z našeho statku na orání. No. Takhle se to teď tady změnilo. Nevím, jestli bych tady chtěl bydlet v chalupě a koukat se na parovod v podstatě téměř ze všech stran.